co je spánek a proč je důležitý. Spánek je nezbytný pro regeneraci těla a mysli. Bez něj by došlo k negativním důsledkům, jako je únava, snížená koncentrace a oslabení imunitního systému. Průměrný dospělý člověk by měl spát 7 až 9 hodin denně, i když individuální potřeba se liší. Jak spánek ovlivňuje tělo? Spánek pomáhá obnovit tělesné tkáně a svaly. Bez dostatečného spánku se tělo nezotavuje dobře po fyzickém výkonu. Kvalitní spánek podporuje imunitu, což znamená, že spící lidé jsou méně náchylní k nemocem. Během spánku se produkují hormony, jako je melatonin, spánkový hormon, a kortizol, hormon stresu, které ovlivňují denní cyklus spánku a bdělosti. Spánek se skládá ze 2 hlavních fází. REM, Rapid Eye Movement, fáze snění. V této fázi dochází k intenzivnímu mozkovému zpracování informací. Je klíčová pro konsolidaci paměti a emoční vyrovnání. Non-REM, NREM. Dále se dělí do 3 fází. Fáze 1. Lehký spánek, přechod mezi bdělostí a spánkem. Fáze 2. Střední spánek. Tělo se začíná uvolňovat, teplota klesá, srdeční frekvence se zpomaluje. Fáze 3. Hluboký spánek, nejvíce regenerující fáze, kdy tělo i mozek opravdu odpočívají. Proč máme spát? Obnova mozku. Spánek pomáhá uspořádat vzpomínky, učit se a zpracovávat nové informace. Fyzická regenerace. Růst svalů a oprava buněk probíhá převážně během hlubokého spánku. Psychická pohoda. Kvalitní spánek přispívá k lepší náladě, nižší úrovni stresu a lepšímu soustředění. Problémy se spánkem, insomnie, nespavost, potíže s usínáním nebo časté probouzení během noci. Apnoe. Zastavení dechu během spánku, které může vést k únavě a kardiovaskulárním problémům. Narkolepsie, neurologická porucha, která způsobuje neovladatelnou ospalost během dne. Různé spánkové poruchy, například parasomnie, mluvení ze spánku, náměsíčnost. Jak zlepšit kvalitu spánku? Stanovte si pravidelný režim. Choďte spát a vstávejte ve stejný čas každý den. Minimalizujte elektroniku, modré světlo z telefonů a počítačů ovlivňuje produkci melatoninu. Zajistěte tmavé a tiché prostředí. Spánek je kvalitnější, pokud je místnost temná a chladná. Vyvarujte se těžkým jídlům a kofeinu před spaním. Jídlo a kofein mohou negativně ovlivnit usínání. Rekordy a zajímavosti. Americký student Randy Gardner, který v roce 1964 ve věku 17 let zůstal vzhůru po dobu 11 dní a 25 hodin. Zvířata a spánek. Například delfíni spí pouze 1/2 mozku. Koala spí až 22 hodin denně. Je to jeden z největších spáčů mezi zvířaty. Někteří lidé tvrdí, že jsou schopni pracovat bez spánku. Jde o vzácný fenomén. Kvalitní spánek zlepšuje koncentraci a kreativitu, což může zvýšit produktivitu. Nedostatek spánku ovlivňuje i emoční stabilitu a rozhodovací schopnosti. Doufám, že vás dnešní video inspirovalo ke zlepšení spánkových návyků. Díky, že jste sledovali až do konce a uvidíme se zase příště.